aby jsme se zamysleli nad listinou základních práv a svobod. V této listině základních práv a svobod má občan právo podílet se na správě věcí veřejných přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. Iniciativy se neumí domluvit na jednom jediném požadavku a já bych zde vyzval všechny zúčastněné osoby, všechny iniciativy, aby jsme se shodli, že tato cesta ke změně vede přes závazná referendum, které budou mít občané možnost se vyjádřit k věcem veřejným a k řízení této země. Na základě článku 21 listiny základních práv a svobod, na to máme jako občané právo. Pojďme se iniciativy a občanští aktivisté spojit a donutit parlament a vládu této země, aby nám dali prováděcí vyhlášku k zákonu o referendu, aby jsme se mohli veřejně podílet na správě věcí veřejných přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. Tyto dva body jsou základem změny a byl bych rád, kdyby tato témata byla otevřena v médiích, kde občané budou mít právo se veřejně vyjádřit k tomu, jak by mělo referendum být vypsáno. Ne jako říká Kateřina Pík, že musí být 250 tisíc hlasů, ale stejně jako prezidenta ke zvolení je zapotřebí 50 tisíc hlasů, pak k závaznému referendu by mělo být počet 50 tisíc dostačující. Dále bych chtěl říct, že všechno, co se tady bude řešit ohledně ekologie a tak dále, se sice krásně tady o tom povídá, ale my občané nemáme právo ani možnost o tom rozhodovat, protože nemáme prováděcí vyhlášku k zákonu o referendu. Odmítáme politické strany, protože politické strany za 23 let zde pouze rozvrátili a zadlužili tuto zemi. Podléhají lobbingu, podléhají finančnímu systému a jsou jimi tyto představitelé politických stran upláceny. Jestli na vás, jestli se zde budeme handrkovat, anebo jestli si budeme v myšlenkách představovat dobu, kdy občané budou mít právo pomocí referenda rozhodnout o smyslu svého života. Přeju vám hezký den a hodně štěstí lidi. Budeme ho všichni potřebovat. Ahoj!